půjde Pavel, protože ten už pojede domů. Vyber si, z které chceš barvy. Šáhni tam rukou, toto si polož. Děcka, jo, jsou to ty vodní pistole, super. Tak, Táničko, pojď si vybrat, které chceš barvy. Já jsem věřil, že tam bude toto. A jak jsi to mohl vědět? To nemohl nikdo vědět? A to byla i vloni, ty pistole. Ne, pistole byly už 2 roky zpátky nejméně v pokladu. Loni bylo něco jiného. Tak, Kryštůvku, pojď na řadu. Vyber si, z které chceš barvičky. Jo. Modro-zelená. Super. Šarlotko, pojď, vyber si, jaké chceš barvičky. A můj blácha má 5 a já mám 6. Počkej, neviděla jsem to moc. Ale máš to hezký. Super, oranžovo-zelená. Ondro, pojď. A šáhni do toho šelvendu, jo? Tam najdeš takového stejného. Ondro, jaká tam bude barva? Ukaž. Já už se nemůžu dočkat. Já tam vidím kousek modré. Zde je to modro-zelená. Modro-zelená, super.